Ahoj, moje jméno je Patrik Auda. Pro ty, co mě neznají, jsem profesionální basketbalista a český reprezentant. A momentálně jsem na výletě v Istanbulu. Přiletěl jsem si pro nový vlasy a celou tuhle moji cestu pro mě organizuje firma newhair.cz, takže určitě sledujte, jak to bude všechno vypadat. Zatím čau. Ahoj, takže máme tady druhý den z výletu, den D. Ráno jsem si dal na hoteli velkou snídaní a právě jsme dorazili na kliniku. Za chvíli bude konzultace, kde si vysvětlíme všechno, jak bude probíhat. A pak jdeme na to, takže sledujte dál. Takže máme za sebou konzultaci, vypadá to, že mu bude stačit kolem 3000 štěpů, další bude vlastně odebrání a uvidíme potom, jak to bude dál. Nechám si oholit celou hlavu, aby na to bylo dobře vidět všechno na ten zákrok a všechno proběhlo v pořádku. Sledujte dál.
Takže mám za sebou první část, odebrání štěpů. Všechno proběhlo v pořádku. Na začátku samozřejmě ta anestezie je trošku nepříjemná, ale dá se to úplně v pohodě vydržet. Potom vlastně už jsem nic necítil a nakonec mi odebrali kolem 3800 štěpů. Teď si dáme oběd a potom jdeme na druhou část, takže sledujte dál. Takže máme tady poslední den výletu, právě jsme na klinice, byli jsme umýt vlasy, všechno dopadlo super, přístup byl skvělý. Jsem moc rád, že jsem se mohl přijet a pomalu tady končíme a jedeme na letiště, letíme domů. Tak máme po umytí vlasu, což byla vlastně poslední procedura tady, hotovo, za chvilku jedeme na letiště. Celý výlet byl úplně super od prvního momentu, krásný hotel, servis, přístup, všechno bylo perfektní. Dalo se to zvládnout, všechno vydržet, nic bolestivého, takže všechno úplně na jedničku. Chtěl bych poděkovat zároveň firmě New Hair, že mi tuhle možnost umožnila. A díky moc, uvidíme, jak to poroste dál. Mějte se zatím, čau.